Let's hear it, real quick. Děkuji, skvěle. Děkuji, děkuji, děkuji. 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 Děkuji, skvěle, dobrý večer. V poslední době si myslím, že začíná být takový problém s pozorností. Ono se říká, že jsme společnost pozornosti, protože všichni lovíme vlastně zájem o sebe na všech těch sociálních sítích a našima příspěvkama vlastně se snažíme upoutat pozornost. A teďko mě fascinovalo zase ty dva mladíci z té organizace Just Stop Oil, co nenávidějí naftu a chtějí, aby už nafta nikdy nikde nebyla, tak rozbili zase vzácný obraz Velázquezův v Národním muzeu v Británii. Předtím to udělali s dalším ceným obrazem a já si vždycky říkám, ale jakou má spojitost ta nafta s tím obrazem? Já i chápu, že někdo je proti tomu, aby se topilo a těžila nafta, ale jak k tomu přijde ten obraz a to, ten majetek, to dědictví kulturní, který je všech, tak jsem si říkal, tak já bych mohl protestovat proti cenám energii, že bych zapálil Národní divadlo teda, aby si všichni všimli, abych získal tu pozornost, že já jsem proti. No a na druhou stranu, stejně tak v Británii v městě York spadl nějaký muž do řeky, co teče tím městem a spadl do takového prudkého proudu chladného a začal se topit. To nábřeží bylo poměrně plný lidí, takže ho viděli, jak se topí. Oni se ho začali všichni fotit. Ale to šlo tak daleko, že ten člověk potřeboval pomoc autenticky a dokonce kousek od něj byl ten kruh záchrany, protože to bylo místo, kde se nějak vstupuje do vody. Ne, ale mnoho z těch, co ho fotili, si fotili selfie. Tak jsem si představoval, že já budu mít auto nehodu, nabourám se, ke mně někdo přiběhne a a odejde ode mě. To je divná pozornost, ne? To se ukazuje, že ty sítě jsou skutečně sítě, které držejí ty lidi zvláštní situaci a možná se nemůžou dostat ven. Myslete na to, abyste se z té šlamastiky dostali.